Kateřinu Polišenskou, což je maminka syna se speciálními vzdělávacími potřebami. A syn paní Polišenské je vzdělávaný v normální běžné třídě. Paní Polišenská je zároveň také zástupkyní Aliance Rodiče za inkluzi, což je dobrovolné spojení rodičů, kteří věří, že inkluze je smysluplná, užitečná a reálná. Máte slovo. Dobré odpoledne, moc děkuji za pozvání, že vám tady můžu povědět příběh našeho syna a nás o tom, jak žijeme v malém městečku, který má 3000 obyvatel. Budu povídat o našem synovi Martinovi, který chodí v tuto chvíli do 4. ročníku spádové základní školy v Morkovicích. Když se Martin narodil, tak samozřejmě chvíli jsme museli nějak zpracovat to, že není všechno tak, jak jsme si představovali a jak jsme si mysleli, že bude. Ale když jsme nějak pochopili smysl toho, proč jsou věci, jak jsou, tak jsme začali vychovávat syna stejně jako ostatní naše děti. Martin je prostřední z našich tří dětí. Navštěvovali jsme kamarády, kteří mají zdravé děti, chodili jsme na plavání. Když Martinovi byly 2 roky, tak jsem dostala příležitost být vedoucí mateřského centra v našem malém městečku. No a protože taková příležitost nepřichází často a neodmítá se, tak jsem vzala Martinka a šli jsme do mateřského centra. Vedli jsme tam spolu všechny kroužky, cvičení pro maminky s dětma, já jsem měla nějaké večerní dílničky pro maminky. A až teďka, když jsem chystala tady tu prezentaci, tak jsem zjistila, že už v tom mateřském centru, kdy Martinkovi byly 2 roky, ze současné třídy, do které chodilo 6 spolužáků, to jsem tenkrát samozřejmě netušila, že to budou naši spolužáci, tady třeba holčička v oranžovém tričku je současná favoritka Natálka. Ve 3 letech jsem otěhotněla, nebo když Martinkovi byly 3 roky, tak jsem čekala další děťátko, takže jsme mateřské centrum předali kolegyni a zůstali jsme spolu doma, kde jsme se učili soustavné práci u stolu a navštěvovali jsme různé odborníky, informovali jsme se u kamarádů, kteří mají také děti s Downovým syndromem, co a jak dělat. No a když se narodila v Martinkových 4 letech ségra, tak vlastně ta ho učila všechno, co bylo třeba. Martinek si díky ní zopakoval celý vývoj, zafixoval si některé věci a když mu byly 4 roky, tak jsme si říkali, je čas zařadit ho do kolektivu vrstevníků a začali jsme hledat školku. Nebylo to snadné, protože Martinek je v silných ročnících. Narodil se v roce 2005 a těch dětí ve školce bylo mnoho, takže nebylo možné a reálné, aby nastoupil v místě bydliště do školky. A tak jsme hledali na jednu stranu, na druhou stranu od naší vesnice, kde by ho mohli vzít. Zkusili jsme nejdříve jednu školku na 14 dní na zkoušku, kde jsem s Martinkem byla já, ale tam se jim to nelíbilo, nechtěli někoho, aby jim viděl pod pokličku, aby tam měli někoho navíc, kdo tam nepatří, takže jsme se snažili hledat a hledat, už jsme to viděli beznadějně a potom jsme zjistili, že 4 kilometry je vzdálená školka, taková malinká, 2 třídy rodinného typu, kde děti směly paní učitelce říkat teto, děti se směly navzájem navštěvovat. Tam jsem zavolala jeden den a paní ředitelka řekla, dobře, tak zítra přijďte, ale musíme pořešit nějak asistentku, protože na vesnici asistentku neseženeme, z města nám tady nikdo jezdit nebude za ty peníze. Takže jsme zapátrali ve svých nějak řadách po kamarádech a našla jsem kamarádku, která byla tou dobou švadlenka a říkala, já bych to zkusila, vlastně ono ve školce nebylo tou dobou povinné, aby měli maturitu. Takže asistentka nastoupila, my jsme jí teda ten měsíc do prázdnin platili, kdy řekli ve školce taky, že si to zkusí, i asistentka, že si to zkusí, takže měsíc Martínek chodil do školky. Všichni z toho byli nadšení, protože v takové malé školce velmi brzy pochopili, že mít pomocného pracovníka, který je placen z jiného balíku peněz, než z těch, které měli doposavat, je pro ně hrozně výhodné. A že ten asistent nebude jenom pro Martina a bude pro všechny děti,
Takže Martínek v září mohl nastoupit, asistentka si teda o prázdninách udělala, ta švadlenka si o prázdninách udělala kurz asistenta pedagoga a v září jsme nastoupili v plné polní do školky. Myslím, že ta Martin byl plnohodnotný, plnohodnotné dítko jako všichni ostatní, všechny aktivity dělal tak jako všechny ostatní děti, samozřejmě s dopomocí asistentky, to bylo nezbytné. Zároveň s asistentkou pracoval u stolu každý den samostatně, tak jak už jsme byli navyklí z domu. Někdo třeba by mohl říct, že taková švadlenka, která si udělá pouhý kurz asistenta pedagoga, že není tak odborný personál, aby mohla nám dostačovat, ale v tu chvíli, kdy byl syn v předškolním vzdělávání, nám to stačilo bohatě tím, že já jsem navštěvovala spoustu kurzů od Martinkového jako brzkého věku a věděla jsem, kterou cestou chceme jít, jak se chceme učit matematiku, jak češtinu. Fornštejn, Annette Engels, paní Paceltová nás učila splývavé čtení, tak vlastně ta švadlenka byla taková prázdná nádoba čistá, do které co jsem nalila, to jsem tam našla, s ničím to nemíchala a prostě řekla jsem, bude se to dělat takhle a oni prostě fakt seděli a poctivě makali, takže Martínek nešel do školy, tak uměl celou abecedu po písmenkách a uměl nějaké počítání do 10 s pomůckou. Potom jsme teda začali hledat základní školu, když Martinkovi bylo 7 let, měl jeden odklad, to zase byl nepřekonatelný problém, hledali jsme, byli jsme z toho celý zoufalí, v naší spádové škole v té době vládlo bezvládí, že jsme neměli ředitele, pouze 2 zástupkyně ten rok, a ty říkali, jestli se ženete učitelku, která do toho půjde, tak my s tím nemáme problém. Takže jsme tam několikrát chodili, byly to takové dost smutné setkání, vždycky jsem se musela vybrečet, co jsem vyšla ze školy, protože všichni se tvářili, jak nám hrozně jako fandí a jo, jděte do toho perfektní, ale všichni dávali ruce pryč, jakože mají moc práce, že jsou ty silné ročníky a že mají hodně sociálně slabých dětí, že do toho nejdou, že se toho bojí. Takže jsme to zase zkoušeli na různé strany. Když jsme stáli o tu spádovou školu, tak jsme zkoušeli oslovovat školy okolo, ale nepodařilo se nám nikoho najít. A v květnu, než měl Martínek potom v září nastoupit do školy, jsem potkala paní zástupkyni, jak tak šla s kastrolkama cestou z oběda a říkala, tak už máme paní učitelku. Jedna paní učitelka se rozhodla, že to zkusí, protože její dcera, která začala studovat nějak pedagogickou vysokou školu a nedodělala ji, tak nemá zaměstnání, takže když vezmeme tu její dceru jako asistentku, aby měla práci, tak ona do toho půjde. Takže jsme se hned spojili s tou dcerou, která měla dělat asistentku a protože jsme za týden odjížděli s klubem dětí s Downovým syndromem na tábor, tak jsme jí nabídli, jestli nechce jít s náma. Byla to svobodná holka, která neměla práci, tak říkala jasně. Takže jsme jí zaplatili tábor, vzali jsme ji sebou, což bylo skvělé. Bylo to teda v takovém prostředí starého tábora, kde jsme všichni byli na jednom pokoji s mými 3 dětmi, ta asistentka. Bylo tam hrozně špinavo a škaredě, ale za to to utužilo vztahy, řekla bych. A pro Martinka to mělo tu velkou výhodu, že když šel 1. září potom do školy, tak to nebylo, že by šel do školy, kde neznal ani učitele, ani žáky, ani školu, vlastně že do nového prostředí, ale už měl tu asistentku, která pro něho byla stěžejní, věděl, že v ní má nějak podporu, že na ní se může spolehnout. V dnešní době Martinek teda studuje 4. ročník, počítáme matematiku podle pomocí Numikonu, který jsme objednali z Oxfordu, to jsem někde vyzjistila, takže náš student má nejlepší asi materiály z našich všech dětí, možná i ze školy. Počítá v tuto chvíli do 20, psát se učí tiskacím písmem, psací písmo rozhodně nezvládá, ta jemná motorika je tam taková slabší a navíc kluky moc to kreslení asi nebaví obecně, natož tady ty děti. Co se týče tady individuální vzdělávacího plánu a tady těch věcí, tak jak inkluze funguje jako perfektně od paní ředitelky až po kuchařky a děti a všechny, tak jediný velký problém, který máme, je plnit výstupy. Jakože na jednu stranu se říká, můžete jít do inkluze, můžete být ve spádové škole, všichni jsou z toho nadšení, všechno perfektně funguje, ale pořád nám svým způsobem šlape na paty SPCčko, které nás zároveň podporuje, ale je to spíš jako kontrolní orgán, který ťuká na tabulky a říká, tady ty tabulky, jestli příští rok nesplníte, tak už to asi nepůjde. Takže každý rok jsme v takovém stresu, jestli teda
splníme tabulky nebo nesplníme. Martínek první hodinu až dvě většinou pracuje ve školním klubu, tak jak jsme viděli na předchozích obrázcích, kde teda samostatně počítá, aby ho nikdo nerušil, učí se psát, píše většinou slova a věty, které má osobní, které ho zajímají, kde píšeme jména spolužáků, co budeme ten den dělat a tak, aby ho to motivovalo. Čte normálně z nějakých knížek, kde je to s velkými písmeny. A potom přichází do třídy po té první nebo druhé hodině, kde už zůstává, sedí se spolužačkou v lavici, asistentka obvykle sedí na židličce vedle lavice. A paní učitelka dala kolem Martínka v podstatě slabší žáky, za ním sedí, aby asistentka jim mohla pomáhat, co to jde, že Martínkovi zadají samostatnou práci a ona počítá s těma, kteří mají problém. Musím říct, že se v té třídě hodně pohybuju a vidím, že je tam spousta dětí, které tu třídu brzdí, ale myslím si, že Martínek tou osobou není, protože on prostě ty věci, které dělá jinak, tak dělá samostatně nebo dělá s asistentkou, ale je tam spousta jiných dětí ze sociálně slabých rodin, které mají také IVPčko, v tuto chvíli máme 5 dětí s IVPčkem ve třídě, které prostě brzdí tu třídu a vůli kterým se nemůže jít dál, ale myslím si, že to v tuto chvíli není náš syn, kdo by tu třídu brzdil. Máme skvělou paní učitelku, která má sportovního ducha a myslím si, že na pedagogickém pracovníkovi v té třídě to visí nejvíc, jakože ta osobnost toho pedagoga je tam stěžejní, pokud ten učitel to vezme jako výzvu a nebojí se toho, snaží se ty děti dát všechny dohromady a bere všechny děti, nejenom našeho syna, jako individuální osobnost, tak myslím si, že potom to může fungovat. Martínek je hodnocen stejně jako jeho vrstevníci, prostě splní úkol, jde si pro známku do žákovské knížky, učí ho v tuto chvíli 4 pedagogové na nějaké výchovné předměty, mají někoho jiného. Tělocvik absolvuje stejně jako ostatní děti. Myslím si, že je to velká výhoda, že je na normální základní škole, kde musí makat v tělocviku, že kdyby byl někde na speciální škole a měl tam sice víc hodin tělesné výchovy, tak by zdaleka si nezamakal tak, jak tady, protože samozřejmě ty děti ho motivují a ženou a on chce dělat všechno jako oni, takže se snaží skákat přes kozu a všechno, co dělají oni, což myslím, že ve speciální škole by asi do takového risku nešli. Hudebka, ta je teda taky úplně v pohodě. Tady vidíte jednu skvělou kámošku, Beátku, jejíž maminka bude povídat po mně. V hudebce Martínek, která nemá intonaci takovou dobrou, tady ty děti neumí s Downovým syndromem tak dobře zpívat, ale hrozně ho to baví a pokud tu písničku doma dobře potrénujeme, tak potom všechno funguje. Jsou tam skvělá parta ve třídě, mění se nám teda asistentky, když nám otěhotněla první a po roce odešla, tak jsem z toho byla hodně zničená, že nám takový ten základ odejde, ale když nám odešla třetí už, tak jsem pochopila, že možná je to příprava na druhý stupeň, aby si zvykl na to, že se ti lidi střídají, aby nebyl na někoho zafixovaný. Myslím, že paní asistentky nejsou s Martinkem asi ve stresu. Z těch 3 asistentek, které během 3 let odešly, tak 2 odešly ve velmi krátkém čase na mateřskou dovolenou po té, co se dlouho snažili otěhotnět, takže předpokládám, že se jako spíš uvolnili a že jako nebyli nějak jako ve stresu. Martinek s dětma absolvuje všechno, co dělají, ať sáňkují nebo tady na besídku, třeba když tancovali hanácké tance o Vánocích, tak tančilo 8 párů z 26 dětí, ale myslím, že když Martinek když si oblikl ten hanácký kroj, tak